sebevražda má naštěstí tu výhodu, že člověk nemůže nic zmeškat. Co vy byste všechno mohl dělat pro budoucnost s vaším majetkem? Co udělala budoucnost pro mě? Nic. Totež já udělám pro ní. Teď já jsem celý život třel bídu. Kdybych já dostal jenom to, co nezbytně potřebuju, tak bych byl ten nejšťastnější člověk pod sluncem. Naše zámecká zahrada se pyšní žulovou kašnou z prenatálního období. Jen ať se pěkně plácne přes kapsu. Ale já od něj smím žádat jenom to, co je nezbytně nutné. No a... Nejsem Humpty, Humpty, Hum. Přece nechci víc, víc než mám. Nejsem Humpty, Humpty, Hum. Já přece nechci o moc víc než mám. Má trpělivost si nasazuje klobouk a sahá po holi. A to si představ, že je bohatý. Bohatý. To mě na něm nejmín zajímá, ale je velmi bohatý. Chudák, no kde najdeš muže bez chyby? S tím už se prostě žena musí smířit. Od té doby, co lidé vynalezli morálku, takový úpadek mravů jsem nezažil. Je to hodný člověk. No, zlých lidí je vůbec málo. A přesto najdete na světě tolik neřádu. A většinou ho mají na svědomí právě ty davy hodných lidí, kteří bohužel nejsou nic víc než hodní. Houpy ho, houpy ho, houpy ho, houpy ho. Bez rady není pomoci. Z lumpů se stanou proroci, s nimiž to prohrajeme.